Chodit se do sněmovny modlit. No. Víte, jedna věc je pochopit, že lidská existence je velikou hrou o energii. A pro mnoho lidí, kteří nemají dostatečný vlastní zdroj energie, je nutný parazitovat na energii. To znamená, musí neustále vytvářet situace, kdy se ostatní lidé jimi zabývají. Musí vytvářet situace, kdy ostatní lidé jim poskytují energii, ať už třeba rozhořčenou, ať už šakovou nebo makovou, nějakou. A potřebují strhávat pozornost a brát tu energii. A já si myslím, že existuje krásný film, který se jmenuje Čistá duše. Ten film je o skutečném případu geniálního matematika, který se ukázal jako, že trpí schizofrenií. A v půlce filmu se ukáže, že všechno to, co jste sledovali, bylo očima schizofrenika. A že jste byli jako diváci vlastně v jeho světě. A najednou od půlky filmu se dozvíte, že ten svět neexistuje. Že prostě to celý byla jeho vize. A vy jako diváci jste chvilku úplně vykolejený, protože když jsme to viděli, když tam byl ten spolubydlící, a najednou se dozvíte, že on žádného spolubydlícího nikdy neměl, že bydlel sám, že to byly všechno jenom jeho vize. A teda ten člověk, protože je genius, matematik, tak se jako léčí a on nejdřív na to nepřistupuje, že jsou to vize, nepřistupuje na to, tvrdí, že to je prostě svět, ale postupně začne chápat, že ti lidé z jeho vize nestárnou. On si všimne, že ty fantomy, ty vize nestárnou. Zatímco ostatní stárnou, tak tahle ta parta určitá, která ho provází celý život, je furt stejná. A protože on je matematika, je genius a je logik, tak on opravdu logicky si uvědomí, že to jsou fantomy, že jsou to vize a on jim přestane poskytovat energii. On se jimi přestane zabývat. A jestli jste ten film viděli, tak víte, že oni tam už potom, oni čím dál tím víc slábnou. Oni tam potom tak už vždycky stojí. Že ne. Aspoň trochu té energie. A on jde a už si jich nevšímá. A oni už se tam jenom tak jako plazí zoufale, jako takový vyšedlej hlouček. A to je takový můj sen, že tohohle se dožiju. Že vyšedlej hlouček bude někde... Haló. Aspoň někdo si nás všimněte. Ale samozřejmě, že zároveň vím, že tahle ta vrstva lidí na sebe vzala určitý očistný úkol, vzali na sebe určitý břemeno a je jasný, že i jim by se ohromně ulevilo, kdyby ustoupili z té hry, která je nesmyslná. I jim by se ohromně ulevilo. A já si myslím, že ve chvíli, kdy oni pochopí, že se jim ohromně uleví, tak konečně to taky připustějí tu myšlenku, že by to nemuseli všechno řídit furt. Jako. Jo, protože nic neřídějí. A ani sebe sama ne. Ale jo, když se za ně modlete, jestli chcete. No. Já to chápu. Ale já si myslím, že víte, jak to říká jeden můj známý, nevtahujte příliš do své úvahy ostatní lidi. Jakoby. Tvořte ten svůj korpus, ten svůj prostor. A tím už samozřejmě, samovolně, neboť tak to je zařízeno, už přenášíte tu energii tak, jak vy byste si přál. Jo. Ale jestli máte tu touhu se modlit za poslance, udělejte to. Jestli to cítíte a zkoumejte, co to dělá s váma, s nima, jakým způsobem to funguje. Velice doporučuji knihu Dar odpuštění. Olivier Clerc, Dar odpuštění. Podívejte se na to. Je to francouzský překladatel Dona Miguela Ruize, a popisuje setkání s Ruizem a sám vlastně svoji vlastní techniku odpuštění, která je pozoruhodná, je úžasná, protože funguje úplně obráceně. Není to tak, že vy odpouštíte někomu, ale vy žádáte jednoho každého o odpuštění. Právě toho, kým byste třeba pohrdal, nebo na koho byste se žádáte ho o odpuštění za to, že jste připustil, že zavíráte své srdce díky jeho jakoby energii. Že jste mu to vlastně dovolili. Tak ho žádáte o odpuštění za to, že jste zneužili vlastní energii k zavření srdce. No, to se mi líbí. To se mi zdá jedna z těch možných technik. No. A někdo nějakou otázku? No to není ani otázka, tak já jenom tady k panu Šichovi, že tak nějak, jak tady povídal, tak pořád se mi
já mám takovou myšlenku, která mě prostě napadla a nemůže mě opustit, tak mi musím teďka říct, že mi prostě přijde, že jak ho tady vidím, tak mi přijde, že on je prostě důkazem nebo jedním z důkazů toho, že ten konec světa prostě už nastal. Konec systému, myslíte? Takže prostě konec toho starého světa, tak, který tak. Prostě nikdo tady nechce, vlastně akorát to nevíme, nebo někdo to neví, někdo to ví, ale prostě už je překonaný a tak mu za to chci poděkovat. Já děkuju. Já bych se chtěl na to navázat, možná teda už naposled. A to je možná ta cesta, kterou si dneska tady spojujeme. A to je to, že nesnažme se předělat toho druhého, toho Kalouska, aby byl jiný. Prostě on takový je a všichni jsou. Snažme se hledat a předělávat sami sebe. Protože my vytvoříme ty buňky, které pak, když my budeme všichni předělaný, budeme se snažit ten prostor kolem sebe vytvořit podle té dobré představy, tak ty nepředělaný nemají šanci. Jo? Ale když budeme dávat energii jim, jak jsi to řekl správně, tak se vyčerpáme a nemáme tu energii pro sebe, aby jsme předělali ten prostor kolem sebe. A v tom je ten for. A v tom je ten for, přesně tak. Takže možná ten předěl roku 2012 je přesně to, aby, že se opravdu ta Evropa a vůbec ten svět už tak vykrat, že lidi začali být zoufalí a začali se obracet sami v sobě a najednou objevují, že je to krásný svět, i přesto, že kolem nás už nejde se koukat na zprávy, na noviny, všichni už z toho zvracejí, už je to prostě Ježíši Kriste, zase další krádež, aféra a je to Evropa, Čechy, Rusko, celý svět. A najednou, když si najdeme ten svůj ostrov, nějaký to bláto, to své bláto a najednou se začneme v tom otáčet, tak začínáme být šťastnější. Jo. A pak možná i přijdou nějaký, možná často v tom přelomu roku, lidi najdou tu cestu a začnou si sami vyrábět potraviny, energii a budou se vyrábět. A děje se to. Ono se to děje na spoustě míst, planety, akorát se o tom méně píše. Tak. Jenom pro tu srozumitelnost, ta vesnice se jmenuje Bláto, kde je ta farma, aby tady to slovo teda bylo.